I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. Sweat, sweat. I just wanna make you sweat. Takže čus lidi, já vás zdravím a vítám vás u dalšího let's play ze světa Shakes and Fidget. Konečně zase můžu začít točit, já jsem jako takový trošku menší problémy, ale už jsem zase v tom a jsem na světě 21, kde nám přišli skvělý tvárek na výdrž, tak se dneska koupíme a chtělo by to na sílu, mám krásný botě houbiček, že jo? Kdo si všimnul? Jo, síla 200, není lepší, síla 197, to lepší, takže tu koupíme, tato štít. Síla inteligence, štěstí, to už nic. A zoubek, výdrž 213, to, ne, zatím ne. Ale já tady můžu si zvednout quest jeden, který mám ještě ze včerejška z večera. Bohužel jsem nestihl ani dojet touhu a hodím do vecka takový ten jeden epic, který mi tam zbyl. Tak a teď ten můžeme rovnou prodat. Můžeme se podívat do podzemí asi? No, já potřebuji trošku lepší věci. Ale můžeme zkusit nějaký ty podzemka. Jsem teď zase trošku opožděný, protože jsem si je trošku šetřil, ale no, spíš mi nemohli padnout. To je trošku lepší. Ano, samozřejmě error. Zelenkavý gremlin. Taky nechce padnout, super. Aha, co ohnivý bazilišek? Ne. A je ty? Nic. No, tak si dáme zbrojku. Tak, zkusíme takových třeba 7 hobiček sem. Síla 205, nice. Koukám, že už potřebujeme ale něco taky trošku na výdrž, tak pojďte, dejte mi. Něco na výdrž síla, nice. To je lepší, jo, nesplet jsem se. Další, ale výdrž 203, a tam zrovna máme už něco k obemně, síla 204, já mám špatný, co je to za bodky, bože, ne, bodky, co to je, výdrž 204, výdrž 220, tak, jsem si oddych, protože to byl fakt hrůza a děs, ještě možná trošku prstínek by to chtělo, a konečně lektory na sílu. Síla 212, ne, ale chceme prstýnek. Síla 200, štěstí. Síla, výdrž 200, tak. A jsme už docela dobře vybaveni. Dokonce ještě náplast padla, bodky sem. A jdeme do podzemek. Tak, pár bych mohlo padnout, protože jsme trošičku nabrali víc síly, ale moc velký účinek to nemá. No tak. Co to je? Jak to? Dokonce už i lektvar na sílu mám. Tak bye. Jo, průzkumníci! Jo, tak to chápu. A, tak. To by byl jeden a dalšího si necháme na příště. Nejsme mi dochází už i Griffin, což není vůbec dobrý. To je dokonce hodně špatný a já se kouknu do cechu. Protože bychom tady měli mít nějaký ten. Fight. Jo, dobrý, já jsem to přeskočil, už jsem se lehl, že se nás tolik nepřihlásilo. Tak, Nelly by je už mohla sundat, ne? Ano, super, fajn. Dobře, my a dokonce už jdeme do podzemka. A pořád tady probíhá na našem cechu nábor, takže kdo máte zájem, tak mi určitě napište. Ale pokud máte 60 level a víc, tak vás samozřejmě přijmu úplně bez problému. A nebo když nemáte takový dostatečný level, tak si budete muset zaplatit pevnost, protože hubky se nikomu moc dávat nechtějí, bohužel. Dáme si arénku medfly.cz. A škoda, nedal ani album, který mám hodně špatný. Tak si dáme nějaký questík. Věcička. No, dáme si věcičku. Svět 20. Ano, koukám, že mi zase došly lektvary trošku. Ale my si tady vyzvedneme quest a hodíme něco do vecka. Tak, pojď vece. Ou. Ou.
Bude splachovací díl další, což je fajné. Tak, tady to můžeme si nechat, protože ať máme něco třeba do budoucna, do hajzlu. Kill Bill 20 je down, libovka. Trochu jsem se propad a bohužel ani žádný lektory tady nemám a já si radši nechám hubky na pivka, než abych plejtval, takže bez šance podzemko samozřejmě. Dáme si hospudku a podíváme se na jedenáctku španělskou. Asi si myslím. Tak, trefil jsem to dobře, tu kartu. Tak, tady byl splachovací díl minulej, dokonce i minulý videjko. A jestli si mohli všimnout, tak mi padnul krásný epic, epický rukavičky, na trojsta dokonce, co se mi snad ještě nikdy nestalo, že bych dostal. Na trojsta rukavičky, z Becka teda. A můžeme tady zkusit nějaký podzemko, i když si nejsem jistý, jestli ho dáme, protože tady nemám samozřejmě tady. Úplně nejlepší lektvarn, který mi chybí ten okřídlený, bohužel, ale hubky prostě moc nejsou. Obratnost 251, to jsem tady zase hodně dlouho nenakupoval zboží. Já si to vždycky nechám do let's play, to nakupování, a potom na to úplně zapomínám, když jsem netočil let's play. Tak, musíme si tady najít nějaký nový lepší věci trošku, protože to, co mám na sobě, je fakt úplný hnus. 338 a hnedka ty podzemka by měly trošku přibít, no prostě jít nahoru. Výdrž 268, ok, nice. Docela zase hezký trošku přírůstek. 267 jsme jako koupili brnko, takže to nechci. A potřebujeme toto, no to mám docela dobrý, zbraň máme dobrou a epiky si nechám zatím tak. Koukneme se do podzemka na vulkanického ducha. A nepadne, OK, chápu to, já to chápu, že se ti nechce moc, ale hele, epik, 132 na všechno, nice. Já mám něco do hajzlíku zase. A čekat, 136, jo, tak to bude lepší. A písečná bouře. Oho, další down, hezký, hezký, hezký. A další epic! 133 na všechno. To dneska se mi docela daří. 168, au, škoda. A tak to zkusíme vulkanického ducha ještě. Ale na to by to chtělo co nejvíc obratnosti, si myslím. Bigfoot je down, oho. Krása, strašidlo. Ou, oh, to už je mák, to už asi nepůjde teďkon, co? Ne. Hej, libovka. To jsem ani nečekal. Don kapiš to. Škoda, kousek. Epický opasek. Nice, krása. Hej, tak to jsem nečekal, že mi to takhle půjde dneska. Oh my god. Luxus. Růžový králík. Au. Ten už asi nepůjde, co? Když ho nezačnu nějak moc extra houbovat. Což já nezačnu. Mimozemec, 168, ten by ještě mohl padnout. No, mohl by, mohl by. Tak pojď, kousek. Šup. Umři. Bodky na všechno. Krása. Tak. Tady to můžeme prodat a zase máme epiky do hajzlíků. Tak, ale já takovou bych nahradil ty staré epiky, což už je jenom prstýnek. A dáme si tam obratnost, aby jsme... Obratnost 253, aby jsme sundali toho vulkanického ducha. A třeba nám dá nějaký dobrý epik, ale... Nebo možná taky ne. Že ho ani nedáme. Jo, to je asi pravděpodobnější. No tak padně, když mám větší obratnost než ty hajzlé. Prstínek na všechno. Děkuju, úplně skvělý. Ale tak co nadělám. OK, fajn. Hle, skoro full epic. A no, drak šílenství. Umři draku, škoda, že nepadl epic. Ale dneska... Zatím je krása. Další down! Yeah, 138. Jinosvěťák! Oh, mák, tak to ne. Já nechci mága. I don't like mages. Tak pojď.
Růžový hrůzo králíčku. Umři. Zbal se a běž třeba do kopru. Růžový hrůzo králíček, zkusíme na ně ještě 11 zoubiček a to už stačí. A on nechce padnout, hajzlík. Umři. Are you fucking kidding me? To si ze mě děláte. Prdel. Ach jo, ok. To bylo hodně velký štěstí a už je down, obratnost, výdrž. Tak aspoň, že padnu. Smrtka. Kdyby jsme dali smrtku, což nedáme, tak by jsme mohli jít ještě na zrcadlo, ale to asi nehrozí, co? Nehrozí, ok. Tak zkusíme poslední dvě houbičky do jinosvěťáka. A ještě jednou na to se podíváme, poslední fight na světě 11, španělským. Pojď, umři, škoda. Kritik. Oh, škoda. Oh. Dáme si Arianku, Gulierko. Nevadí, že od nás cechu, to mi vůbec nevadí. 50. pozice. O to už mi tak moc nejde ani, protože... Proto. Tady ten questík je lepší. A podíváme se na 11. francouzskou. Kde teda máme, si vyzvedneme hlídku. A hodíme něco do vecka. A už jsem 89. Jo, jasně. Jasně, 89. Říkám, že dám něco do vecka. Dobře já, dobře kruby. Arenka. Arenka 110, to jsem se uklikl. Asi špatně! Ho, 21 levelů měl náskok a stejně jsem ho sundal. Dobře já. Album neuvěřitelných 18%. Zatleskejte mi, prosím. Ano. Děkuju. Čaro obchod. Zase žádná ability se to píše, já jsem si vzpomněl minule a kouknul jsem se. 86. Hajzl papír, jupi, děkuju moc. Ach jo, hajzl papír, koho to zajímá, já nechci hajzl papír. Teď je to epic úplně k ničemu, ale no tak. 24 tisíc, 23 tisíc, to je určitě lepší. A můžeme se ještě někde, tady je 18. Vyzvednou quest. Ej, to byl nějaký lepší meč, jsem koukal, ale nejdřív hodíme něco do vecka teda. VC a šup tam s ním, hop. Nasadíme si lepší meč, ten je určitě lepší, koukám, že vodost. A můžeme se kouknout ještě do čarobchodu, jestli nám nepadl nějaký hezký epic, nepadnul. Teda měl jsem elík samozřejmě. Zbrojka. Já nemám žádný elíky, to není dobrý. Ale zase se mi nechtějí utrácet ty houby, protože mi to vůbec nepadá, ty elíky poslední, nebo se na to podívejte. Na výdrž, no. To už je 7. houba a hodně, zatím ani jeden na sílu. OK, fajn, kašlu na to, protože to by mě taky mohlo stát docela hodně hub a hodně dnů pivaření. Vyčař není dole. Nevadí, Arenka, zkusíme, dami ne. Zkusíme, taková hezká pozice, no tu si přece nemůžu kazit. To přece nejde. Fapo, tak zkusíme fapa. Ale já chci zůstat na té pozici, to jsem. A zůstal jsem, sice jsem prohrál, ale stejně jsem zůstal, nevadí, fajn. Tak, S17. Koukneme se do pošty, nic zajímavého, zbrojka. Něco do vecka hodit, takhle. Vecko. Pojď, 325/450, ok, fajn. Čaro obchod, žádná, lejme se, víc piva, jo, tak to se mi určitě strašně moc hodí. Na co to vlastně je? Očaruj svůj opasek, tak si očarujeme svůj opasek. Síla, obrat, nevýdrž, škoda. Tak, no super, dva lektvary na inteligenci, jak čemu mi asi jsou? Ach jo, pardon. Jo, a tady nic, hele, luk, a lepší, super. A výdrž, 320 něco, je lepší taky, ale to si zatím můžu nechat ten epic, protože bych měl moc výdrže a žádnou obratnost. A tak se můžeme zkusit to podzemko vlastně, proč ne, váleční černé lebky, pojď umři. Neumřeš, to si hodný chlapec.
A jak si dáme hospůdku. 277 tisíc expo je dobrých. S15. Tady máme sérii předpřipravených elíků, který se budou hodit jednou. A tady máme obratnost, nic na inteligenci. Inteligence 536, ale ten epic je lepší. A helejme se, lepší zbraň, což se hodí. A tady to hodíme do vecka. Vece. Tak. Síla a ještě něco nám padlo, třeba včeráku. Nepadlo, ale střední lektvar já si koupím a nasadím. A můžeme zkusit podzemko, nebo vlastně, no, mohli bychom i věž asi, si myslím. A samozřejmě jsme pořád tady s cechem první, což je hrozně fajn, protože jsem tady ten cech 23.11. založil já a jsem na svůj cech strašně hrdej. Se nejsem už vůbec ani důstojník, ale to mi nějak nevadí. Ještě si pamatuju takový ty začátky. Level 1, musím se nakoupit Griffina, aby se mohl založit první cech. Jo, IDčko má jedna, samozřejmě. Stala mě hodně tady toho hajzla. Za 19 dní skoro. Mohl se darovat 10 000 hub. Hodně památečný účet. OK, pro dnešek už to bude všechno, já se s váma pro dnešek rozloučím a těším se zase u dalšího let's play, který vyjde asi zítra, takže mějte se a čus.